然后这个烟，说错Já nevidím. Já mám zavázané oči. Hele, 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 on má díru, on tu máme to nějako? No pak to je ostrý, ty vole. To nejde. To nejde. Hele, žiješ? Ne, žije. Třeba se dusí, já to nepoznám, já ho nevidím. Dobrý, zatím se neklepe. Ale mluv, zatím se neklepe, dobrý. Ty vole. Atelier, to je ostrý. Rovně a doprava. Počkej, tak už je oba dva na podstaně, jenom jeden. Takhle, profilu. Vidíte to?